Bratři a sestry, přátelé, hosté, mládeži, děti, i já vás chci přivítat v pokračování naší dopolední bohoslužby a my tuto druhou část naší bohoslužby chceme začít tím, že vzdáme Bohu chválu, a to v písni číslo 43, a na společné modlitbě nás poté provede bratr Jiří Špilfogl. Otče náš, jen si v nebesích, skláníme se k tobě ve jménu tvého syna, Pána Ježíše. Chceme ti poděkovat za společenství, které zde máme, ale taky za společenství, která se nacházejí jinde. Věříme, že s náma všema jsi a že s náma budeš. A děkujeme ti za to, že můžeme v tuto chvíli slyšet tvé slovo. Prosíme, požehnej v našich životech, aby jsme vtáhli si to taky do svých životů a dokázali se poučit z našich chyb. A prosíme, aby si tak byl s každým z nás, kdekoliv se nacházíme, a požehnej nám. Amen. Věřím, že jsme všichni rádi, že jsme se zde po týdnu mohli sejít, že zde spolu můžeme trávit čas a nyní je chvíle, kdy můžete svou vděčnost vyjádřit dobrovolnými dary.
Já vám za vaše dobrovolné dary děkuji. A nyní je už čas pro naše děti. Děti prosím, aby přišli zde dopředu si sednout. Pro nás bude mít potom kázání bratr Šlosárek, kterého ještě uvítám, ale pro děti má příběh připravený striček Jerry a já ho zvu dopředu, aby přišel. Takže, milé děti, moji kamarádi, já jsem strašně rád tomu, že mě takhle krásně přivítal strýček, který uváděl, protože opravdu pro vás nechci být strýčkem, Šlosárkem, ale tím Jerrym, že? Někteří z vás už si to pamatujete, jak jsme se vítali, že? Já jsem se do Vojkovic strašně těšil, že tam uvidím spoustu známých tváří, ale když se dívám do toho sálu, tak mi plno těch známých tváří tady chybí. Z čehož jako jsem byl takový trošku překvapený, ale pak jsem zjistil, že jsem něco jako covid. Protože bratr jeden, se kterým jsem se vítal, říkal, taková účast ve Vojkovicích v sobotu byla, když byl covid. Takže já jsem přijel a účast je taková menší. Ale to je v humoru, chápete určitě, jak to myslím, protože já jsem se hned v zápětí dozvěděl, že přilákal celou řadu mých bratří a sester, bratr Bachelor, a já jsem navrhoval Víťovi i bratru Kájovi, aby ho tady promítli, že budu poslouchat taky, ale Karlík říkal, že to dožene, nebo dožene ten, kdo má zájem v týdnu, že to určitě bude na internetu. No tak mi takový kámen spadl ze srdce. Ale tohle nejsou moc pro mě známé tváře. Já jsem tady ve Vojkovicích byl před časem, viděl jsem tady spoustu dětí, ale buď jste vyrostli, nebo jste se zmenšili, jednoduše už bych vás jménem nedovedl pojmenovat, přestože tenkrát na nástěnkách jste byli vy nebo ještě vaši starší kamarádi, fotečky tam byly a pod každým bylo jméno. Ale to nevadí, já jsem si pro vás připravil příběh, takové mini kázání, protože když jsem to viděl tady, tak vy tvoříte skoro třetinu těch všech účastníků tady té pobožnosti a máte právo, abyste měli speciální kázání. A tak vám budu vyprávět příběh, který je takovým, bych řekl, poučením pro chvíle, které jsou před vámi. Děcka, zvedněte ruku, kdo šel teďkom 1. září do školy. Ať to vidím, kolik je těch školáků. No, tak to zas není tak moc. Ti menší teprve půjdou do školky, že? A nebo budou čekat na jiné 1. září, až budou mít právo jít do školky. Jo, vy máte domácí školku? No tak to je kázání pro vás. Budu vám vyprávět příběh o jednom chlapci, který byl asi tak starý jako tady. Jirka se jmenuješ? Tebi? Sebík. Jako Sebík. Tak starý asi. Kolik máš roku? Ze 6. No, to byl přesně on. Tak nějak
kolem těch 6, že? A on vám, děcka, žil s maminkou a s tatínkem v jednom domku, který byl na břehu široké řeky, která za pár kilometrů dál ústila do oceánu. Protože už se sbírala vodu ze spousty jiných řek a říček, tak to byl takový mohutný veletok, proud silný, vlny, víry. A na tom břehu té řeky byla ta chalupka, jak to budeme říct, jak mu budeme říkat, Sebík, tomu chlapci, když už jsem se zeptal na to jméno. A on s tou maminkou tam žil už dlouhou dobu a byl takový hodný, hodný chlapec, že se jednou stalo, že maminka s tatínkem potřebovali odjet do města blízkého, pár kilometrů vzdáleného, a tomu chlapci říkali, poslouchej, ty by ses tam nudil, my tam budeme chodit po obchodech, nakupovat, tak zůstaň doma, ale buď tady hodný. A ten Sebík z toho příběhu říká, jo, mami, dobrý, budu hodný. A maminka říkala, ale nechoď tam ze zahrady na břeh té řeky, protože víš, jak je tam silný proud a kdybys tam náhodou spadl, tak už tě nikdo z toho proudu nevytáhne. A tak se stalo, že maminka s tatínkem odjeli a ten chlapec napřed se díval do obrázkových knížek, že? Potom se podíval na věci, které měl doma, pohrál si s hračkama a za chvíli ho to přestalo bavit. A tak si říkal, je venku pěkně, půjdu se podívat ven. A za domem měli takovou velkou zahradu, která byla oplocena. Bylo tam plno stromů, keřů, květin. A tak se procházel po té zahradě a za chvíli i toho začalo nudit. A při té procházce došel k plotu, ve kterém byla branka. A ta branka, určitě vy starší tušíte, vedla kam? No, k vodě. Vy to znáte, ten příběh? Ne? Přesně tak, jak říkáte, branka k vodě. A on tak otevřel tu branku a přišel k té vodě a tam u břehu takového kůlu byla takovým řetízkem, jak když na kozu, to možná znáte, jak vypadá takový řetízek, přivázaná loďka. A on tak stál na tom břehu a díval se na tu loďku, jak se tam pohupuje. Vůbec tam nebyl u kraje žádný proud, žádné vlny, žádné nebezpečí. A tak si říkal, kdybych tak jel na té loďce, jak by to bylo krásné, jak bych si to užil, že? A pak mu něco v hlavě říkalo, ty jsi slíbil mamince a tatínkovi, že na tu řeku nepůjdeš, že by ses tam mohl utopit. A pak ho napadla jedna taková zajímavá myšlenka, že on neřekl mamince a tatínkovi, že si nesedne do lodičky. To přece není řeka, že? Tam se nemůže utopit. A tak si říká, vyzkouším to. Vlezl do té lodičky a tak tam sedí a představuje si, jak veslama rozjíždí tu loďku. Oni tam žádné vesla nebyli, to maminka s tatínkem měli schované v šopě kdesi. A on si to tak představoval. Ta loďka se tak trošku kývala
a mu to vypadalo, jak když jede uprostřed té řeky na loďce. A najednou to nějak zachrastilo zvláštně a z toho kulíku se začal ten řetízek odmotávat a ta lodička pomaličku se vzdalovala od břehu. A teď teprve si uvědomil, že jak se tam houpal, že vlastně tu loďku dostal trošku dál od břehu do toho proudu. A víte, co se stalo dál? Co myslíte? No? Přesně. Teda ty to znáš, ten příběh. Ta loďka se začala rozjíždět rychleji a rychleji a ten proud jí stahoval do prostředka, kde byly ty velké vlny a on zjistil, že už s tím nemůže vůbec nic dělat. Nejenom, že tam nebyly vesla, ale on by stejně tu loďku asi neuřídil v tom proudu. A tak teď si říká, co mám dělat, co mám dělat. A najednou ho napadlo, že ve zborečku, kam chodil pravidelně s maminkou a s tatínkem, mu tetička, učitelka, jim všem, těm dětem říkala, že když se dostanou do nějakých problémů, že mají udělat co? A vy to víte. Ano, pomodlit se k Pánu Bohu o pomoc. A tak on klekl tam do té lodičky, sepnul ruce a začal. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. A už to nevydržel doříkat dál a jenom začal volat. Pane Ježíši, prosím tě, pomoz mi, pomoz mi. A když tak volá, tak najednou ta loďka jede kolem místa, kde na břehu seděl rybář a ten měl takovou tu ventku, jak se to řekne, ten rybářský prut a lovil tam ryby. A tak, jak tam sedí a klimba u toho, protože žádná ryba nezabírala, slyší kdesi z dálky, pomoc, pomoc, pomoc. A teď se to přibližovalo a pořád jen, Pane Ježíši, pomoc. A teď vidí, kolem něho jede loďka s tím chlapcem a on pochopil, vesla tam nejsou, žádný dospělý člověk tam není, chlapec uprostřed proudu na lodičce. Tak víte, co udělal? Zahodil ten prut, já nevím, jestli spadl do vody, popadl tam takový moped, tam měl, nastartoval ho a ujížděl rychle podél té řeky, vedla cesta do města. To byl takový dost dobrý moped, že předjel tu lodičku a přijíždí do toho města a tam potom běží po mostě k prvním chalupám a křičí, provazy, provazy, přineste provazy na most, provazy, rychle, provazy. Lidi vykukovali ze dveří, z oken, co tam křičí ten jejich známý rybář a on pořád, provazy, provazy, rychle, hodně provazů, dlouhé provazy, na most, na most. Tak lidi viděli, jak moc mu na tom záleží, tak každý popadl nějaký provaz z doma a utíkal na ten most. A tam už ten rybář stál a už těch, kteří se tam přiblížili s těma provazama, tak jich rozestavuje po tom mostě a říká každému, spuste dolů provaz, tak, aby dosáhl až k té vodě. Hodně provazů, moc provazů. No a teprve za chvíli pochopili, že uprostřed té řeky jede lodička s chlapcem, který se modlí, Pane Ježíši, prosím tě, pomoz mi. A teďkom tam je těch provazů hodně a jak se ta lodička blížila, tak ten rybář křičí, všichni k tomu místu, kde ta lodička popluje pod tím mostem, spuste tam všechny provazy. A pak křičí na toho chlapce, chyť se provazu, chyť se kteréhokoliv provazu, drž se toho provazu. A už lodička plula k těm provazům, ten chlapec se uchopil jednoho z těch provazů
a držel se, loďka pod ním podjela a on zůstal viset na tom provaze. A v té chvíli zase ten rybář říká, všichni sem, táhnout nahoru. A tak všichni tahají za ten jeden jediný provaz, kterého se držel ten chlapec, a vytáhli ho nahoru a zachránili. Mně se ten příběh moc líbil. Já jsem ho poprvé slyšel vyprávět bratra Ludežera, který byl tady u nás návštěvou ze Švýcarska. A já jsem si uvědomil, že to je hezký obraz toho, co pro nás dělá Pán Ježíš. On chce, aby jsme byli hodní, poslušní, aby jsme respektovali Boží vůli, poslouchali Boží slovo a aby jsme byli takovými dobrými dětmi Božími. Ale může se někdy stát, že nás napadne něco, co ze začátku nevypadá nějak špatně, ale potom z toho špatně je. A i v takových chvílích Pán Ježíš říká, že se nepřestane být, že nepřestane být pro nás tím, kdo nás má rád. A že když k tomu jednou ve světě došlo, že to byl on sám, který obětoval svůj život, aby každý, kdo v něho uvěří, nezahynul, ale měl život věčný. A ta víra, to je to, jak se ten chlapec chytil toho provazu a držel se ho a nepustil a jenom to nakonec ho zachránilo. Ne, že by on šplhal nahoru, ale že se držel provazu. A to nám Pán Ježíš říká, že se také máme držet jeho zaslíbení vírou a on nám je vždycky na blízku. V evangeliu Matouše 28. kapitole čteme, že říká, já s vámi jsem po všechny dny až do skonání světa. On s vámi bude, školáci, kteří jste 1. září nastoupili do školy. Pán Ježíš říká, já s vámi jsem po všechny dny, to znamená i tehdy, když budete ve škole, když tam si s něčím nebudete vědět rady, když budete mít z něčeho obavy nebo strach, pak nezapomeňte na tento příběh. A Pán Ježíš říká, že on je nám vždycky na blízku a jenom na nás záleží, aby jsme se ho vírou drželi. Dovolte, abych v tuto chvilečku ještě společně s vámi a za vás se obrátil v modlitbě k našemu Bohu, k Pánu Ježíši Kristu a vyprosil si požehnání pro váš další čas života, ať už ve škole, ve školce, doma, kdekoliv budete. Ježíš chce být s vámi. Náš nebeský Otče, Pane a Bože náš Hospodine, stišujeme se před tebou v tuto pro nás tak zvláštní chvíli, kdy stojíme tváří v tvář těm nejmenším a ty jsi řekl, že miluješ všechny lidi a to i toho nejmenšího. A všechno, co uděláme pro i ty nejmenší z nás, je služba tobě a tvému království. A tak tě v tuto chvíli také prosím za tyto chlapce a děvčata, za jejich nový úsek života, do kterého vstoupili začátkem školního roku. A chci tě prosit, aby si v jejich srdíčkách a mysli upevnil tu jistotu, že když budou těmi, kteří se tebe budou držet, na tebe budou ve svém životě spoléhat, že ty je nenecháš, aby byli zklamaní, že ty i s nimi budeš a jim požehnáš. A tak dej své požehnání na každého z nich. Amen.
Děkuji. Děkuji stričkovi Jerrymu za napínavý příběh. Slyšeli jste, že děti ani nechtěli odcházet z toho stupínku, že se jim to líbilo, že by neraději pokračování. My ale nyní naladíme své srdce poslechem zborové písně, která bude puštěna se záznamu, a poté již k nám bude promluveno Boží slovo. Myslím, že nás ta píseň všechny naladila k poslechu Božího slova. Já už bych chtěl zde přivítat bratra Šlosárka Jarka. Je to kazatel již v důchodu, takže ve svém volném čase přijel k nám, aby nám mohl sloužit. My mu za to děkujeme. Má zde na náš sbor i vazby. Jeho tatínek zde byl kazatelem před mnoha lety a i on zde se zúčastnil různých akcí. Já bych ho chtěl pozvat zde dopředu, kdy my tady poklekneme a vyprosíme si Boží požehnání, a vás prosím zhromáždění, abyste povstali. Pane náš králi, my přicházíme k tobě a chceme ti poděkovat za to, že můžeme zde být a že můžeme slyšet tvé slovo. Chci tě poprosit za bratra Šlosárka, aby si vedl jeho kázání, aby bral z tvého a nám dával. Chci tě poprosit za nás, aby si očistil naše srdce, abychom byli připraveni k tomu, co uslyšíme. Chci tě ale taky poprosit za to, abychom jen nepřijímali, ale abychom také studovali a ověřovali si, zda vše, co slyšíme, je pravda. Prosíme tě, působ si Duchem Svatým na nás i na bratra Šlosárka a veď si nás celé jeho kázání. My ti za to děkujeme a vzdáváme ti čest a chválu. Amen. Amen.
Jak už bratr předeslal, já se cítím tak trošku maličko součástí Vojkovického sboru. Nevím, už pokaždé, když tady přijdu, vzpomínám na chvíle, kdy jsme společně prožívali ty setkání mládeže pod názvem Vojkovice a tam byl potom ten datum roku, který se to konalo. A tehdy jsem říkal, já si na to do dneška pamatuju, možná někdo z vás starších si vzpomene, jsem říkal, že už si připadám jako rekvizita sboru Vojkovice. Možná si na to někdo z vás vzpomenete. A tak dneska jste mě vytáhli ze skříně a jsem tady mezi vámi zase radostný, že mohu vidět spoustu těch mně dobře známých tváří a těším se z toho moc. Když mám se zmínit o svém vztahu k Vojkovicím, pak musím přidat ještě jednu věc, že vy ani nevíte, že já s vámi trávím celou řadu sobot, když poslouchám přenosy z vašeho sboru. Samozřejmě dopoledne jsem někde, kde sloužím kázáním, anebo poslouchám kázání jiných naživo, ale odpoledne je spousta času a tak nejednou spolu s manželkou si pustíme záznam z vaší modlitevny a já velice pozorně poslouchám a přemýšlím. Proč to říkám, je také to, že když jsem uvažoval, s čím přijít do Vojkovic s kázáním, tak jsem měl dost těžkou situaci, protože tak, jak to sleduju přes ten internet, tak už tady bylo řečeno snad asi úplně všechno. Jako, ať už je to jistota důvěry Božímu slovu, ať je to spoléhání se na našeho Boha, na našeho Spasitele Pána Ježíše Krista. Slyšel jsem celou řadu přednášek na téma zdraví v životě člověka, včasnosti. Slyšel jsem spoustu zkušeností, které jste vyprávěli o své práci, svědecké služby, evangelizace. A já jsem přemýšlel, které místo z Božího slova tedy vzít, a ne, že bych z toho neznali, ale podtrhnout ho z té naší Bible, z Božího slova, jako jednu pro mě aspoň z nejdůležitějších věcí, které z Bible znám. Slyšel jsem i takovéto zvláštní vyzvání, které bych přímo přirovnal, tady od této kazatelny zaznělo takové adventistické urbi et orbi, takové poselství městu a světu, které zaznělo a pro mě bylo takovým jako vyjádřením toho, že jsme Božími vyslanci v tomto světě. A tak jsem si říkal, že spolu s vámi obrátím naši pozornost dneska trochu jinam. Od toho kolem nás k tomu, co je v nás. A my mnohdy
cítíme takovou povinnost, kterou Ježíš nám svěřil svým odkazem: jděte do celého světa, učte, kažte, křtěte, získávejte mi učedníky, že? A cítíme tu závaznost toho Ježíšova pověření. Ale v Božím slově jsou také i místa, kdy nás Pán Bůh tak nějak zastavuje. Říká: člověče, v tom poklusu na chvilku se zastav a přemýšlej o sobě. Přemýšlej o svém životě, o tom, co tato kniha přináší tobě do tvého osobního života. A já bych chtěl dneska spolu s vámi se zastavit u esence textu, který je výrokem našeho Spasitele Pána Ježíše Krista, zaznamenaným v Evangeliu Janově ve 14. kapitole a tam verš první, který cituje Ježíše. Bratři a sestry v Kristu, vaše srdce ať se nechvěje úzkostí. Věříte v Boha, věřte i ve mně. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo, a odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli, kde jsem já. Je zajímavé, jestli jste o tom někdy přemýšleli, komu to Ježíš adresuje tady tento výrok, tuto výzvu. Vaše srdce ať se nechvěje úzkosti. My bychom si řekli, no to Ježíš mluví k lidem v tomto světě, kteří mají strach. K těm, kteří nevěří v Pána Boha, který může dát člověku klid a pokoj. Myslíte si, že to je tak? Jste-li pozornými čtenáři, pak toto adresuje těm, pro které má Otec připravené příbytky. Je to adresované těm, kteří, je tam napsáno, že si pro ně přijde na tento svět a které chce vzít k sobě, kde on je. Prosím vás, je možné, aby to byli lidé, kteří jsou jenom žijící bez Boha? A tak to, ta slova vaše srdce, ať se nechvěje, nám říkají, že i v životě věřícího člověka přichází okamžiky, které na něho působí takovým tím vlivem, že se mu zachvěje srdíčko. Žijeme v dramatické době. Žijeme uprostřed kotrmelců přírody. Žijeme v době politického boje o moc. Žijeme v dramatické době duchovního napětí uprostřed stovek církví, sekt, teologických a náboženských názorů. Žijeme uprostřed existenční nejistoty, jak zaznělo od někoho z vás, už v úkole.
žijeme v okolnostech, které nám všem způsobují chvění srdce a úzkost, která je toho důsledkem. Já bych řekl, pokud použiju Boží slovo, žijeme v době jako vystřižené z Bible v místě Evangelia Lukášova 21. kapitoly a verše 25. kde Ježíš říká, lidé budou umírat strachem. Okolnosti našeho života dnes nejsou moc dobré. Pán Ježíš říká, na světě budete prožívat co? Soužení. Daniel, když prorokuje do budoucnosti a hovoří o závěrečné době světových dějin, tak mluví o soužení, jakého na světě do té doby nebylo. Lidé budou mít strach. A když čtete evangelistu Jana, tam tu kapitolu 16, verš 33, tak se dočítáme, že to takové bude. Ale já jsem chtěl, abyste nalezli ve mně pokoj. Ve světě budete mít nebo máte soužení, ale, a to slovíčko o těch třech písmenech, ale je to, co je třeba současně s tím, co vidíme kolem sebe, nezapomenout. Přemýšlejte se mnou, otevřu noviny a nebo pustím zprávy v televizi a co na mě a na vás vykoukne. Před ještě nedávnem to byl covid, že? Pak, jak když otočíte vypínačem, válka na Ukrajině. O pár dnů později energetická krize. O pár dnů dál se dočtete, že se vyhrocuje politický boj a politikové hážou na zem rukavice a jdou do sebe hlava nehlava. Žijeme uprostřed doby, kdy cítíte zápas mezi i věřícími lidmi. Už jsem zmínil, kolik je těch různých učení, názorů, výkladů, teorií, teologických vyjádření. A ti lidé dneska mezi sebou nejsou schopni najít tu pravdu s velkým P. Každý, kdo mluví, tak má pravdu. Ale s tím malým P. Dokonce si dovolím říct, že to napětí sahá a vytváří úzkost i do našeho společenství, do našich rodin, do našich vztahů. Žijeme v době, která vytváří v nás tu úzkost a jeden z našich prezidentů tomu dal takový lidový název blbou náladu. Vy znáte toho pána. A nemáte někdy taky takový pocit, že nás toto se dotýká a že máme jako takovou tu špatnou
špatnou náladu z toho, co vidíme, čeho jsme svědkem, co prožíváme, a představovali jsme si, že to bude jinak. Pán Ježíš za svého pobytu na této zemi říkal, že v závěru dějin světa to bude realita, se kterou musíme počítat. A naznačuje, že se toto nevyhne ani jeho následovníkům. Nevím, možná, že někdo z vás řekne, no mě do toho nepočítej, já žádnou úzkost necítím, já mám klid a pokoj, mě se nic nedotýká, že? Jestli by to někdo mi chtěl tvrdit, tak kdyby to nebylo v kázání, tak bych řekl, že kecá, ale je to kázání, tak řeknu, nemá pravdu. Nemá pravdu. Jedině, že by měl hlavu strčenou do písku a neposlouchal nic, neviděl nic, nežil uprostřed tohoto světa a byl někde v bungalovu na severním pólu, kde ani internet není. Protože jsme konfrontováni s těmito skutečnostmi dnes a denně a tvrdě. Prosím vás, mluvil jsem tak trošku o tom, co je kolem nás, ale chci vás přivést k zamyšlení ještě k jiným věcem, které, a to i u každého člověka určitě osobně se dotýkají a vyvolávají úzkost ve vnitřku. Nedávno jsem seděl u zubaře, ke kterému pravidelně chodím, a on se dívá do mojí otevřené pusy a říká, no, nepotěším vás, teda nepotěšil jste mě, jak říká klasik, ani já vás nepotěším, že? Protože bylo třeba zasáhnout a něco tam pospravovat. Nevím, jaké pocity máte vy u zubaře, ale mně se sevřelo srdíčko a úzkost z takové obyčejné věci. Když se někdy v kázání mi podařilo se nadchnout a říct, my mladí to vidíme dneska jinak, že? Tak se podívám, kde sedí moje žena, ta má oči obracené v sloup a říká mi potom doma, podívej se do občanky. Já říkám, proč? No, kolik máš roků, my mladí? Jako. A já si najednou začínám uvědomovat, že těch 75 let, to už je věk, kdy dříve takovým říkali velebný kmete, že? A v té chvíli najednou začnu si uvědomovat, že ten můj čas včasnosti už se dostává do závěru. Ano, každý prožíváme tu situaci těch okolností našeho života jinak, a to, co na jednoho působí nebo nepůsobí, to druhého může hodně stresovat. Měl jsem tady celou řadu dětí a kdybych se jich zeptal, možná, že by některé z nich řeklo, no, já mám takovou zhoršenou náladu, protože skončily prázdniny, že? Pro to dítě je to, co prožívá, jiné než pro nás, protože my bychom řekli tvoje starosti a Rothschildovy peníze, že to bych chtěl mít, ale ne, ne, každý máme to svoje trápení, to svoje soužení. Někdo je nemocen, někdo je zklamán v očekávání toho, co Pán Bůh bude v jeho životě dělat. Bratr to tady moc hezky vyjádřil. My máme někdy svoje představy o tom, jak se bude odvíjet ten náš život, když
spoléháme na Pána Boha a ono je to jinak. Nemáte v té chvíli taky takové to sevření úzkosti. Žijeme v době, která nás stresuje. A moje největší úzkost, mám-li se tak trochu přiznat, je, když se podívám do svého, já tomu říkám, duchovního zrcadla. Když se tak objektivně zamyslím i s přičiněním Ducha Božího nad sebou samotným. A můžu vám říct, že v té chvíli mi někdy není moc dobře. Možná, že někdo z vás mi rozumíte. Možná, že někdo z vás to taky tak někdy ve svém životě cítíte. Možná, že i vy byste spolu s apoštolem Pavlem někteří samozřejmě řekli, ne to, co chci, dělám. A já zjišťuju znovu a znovu, že to, co nechci, to vlastně kolikrát udělám. Víte, to není o tom chtění. Já si myslím, že všichni bychom se tady společně shodli na tom, že chceme být dobrými bližními všem těm kolem nás, které máme milovat, dokonce i když to jsou naši nepřátelé, že? Ale řekněte mi to ve chvíli, když sousedka mě tam poškrabe auto, protože neumí si to nasměrovat, to svoje auto v naší úzké uličce, kde parkuju, tak, aby mě minula. My kolikrát máme moc a moc rádi, my chlapi, že svoje manželky, ale někdy to s ní nejde vydržet. Jako. A já jsem si už tolikrát říkal, ne, už budu ticho, už nezareaguju. Prosím vás, ale ve chvíli, kdy to řeknu, za 10 minut zjišťuju, že zase ta reakce je jiná, než bych chtěl. Já opravdu chci zachovat klid, pokoj, nadhled, úsměv, že? A všechno, ale zrovna má jiný názor než já a já vím, že je špatný, protože ten můj je dobrý. Kolikrát jsme těmi Kristovci, křesťany, kteří ví, že Boží přikázání, to je to, co máme ve svém životě respektovat, že to je Boží vůle a že ti, kteří budou jednou v jeho království, že to jsou ti, kteří ostříhají přikázání Boží. A představte si, že se stane, že i člověk věřící zjistí, že zklamal. A náš nepřítel to dovede velice dobře využít, dovede to rozmazat, dovede nám to připomínat, dovede nám to omílat tu jednu věc, kterou jsme udělali špatně jako v parlamentu, tam taky to Čapí hnízdo se objevuje už hodně dlouho a nikdy to nezapomenou, připomenou. Tak to dělá nepřítel spasení, kdy nám připomíná to, co jsme udělali špatně. V té chvíli je moje úzkost ještě větší, než když se dívám jenom kolem sebe. Protože vím, že to kolem nemůžu ovlivnit já, ale tady za to můžu jenom já. Kdysi jsem měl takovou příležitost dostat se poprvé ve svém životě k moři, kde jsem viděl obrovské vlny a jak z ničeho nic se zvedla ta vlna na té hladině
a jela přímo k břehu a tam práskla do těch skal, které byly na pobřeží, a obrovský gejzír. A já jsem to pozoroval a tam vám byli lidé, kteří šli těm vlnám vstříc. Šli a ta vlna se zvedla, byla velká, jak oni, a ještě větší než oni, a oni přesto se na ní dostali a pak plavali v těch vlnách. A mně se to strašně líbilo, jsem říkal, jsem ještě nikdy nezažil, to musím vyzkoušet. A tak jsem vám, vy mě někteří znáte, že jsem takový dobrodruh, že tak jsem se vydal odvážně vstříc těm vlnám, které přicházely k tomu pobřeží. A šel jsem, tam bylo takový písek dlouho a ta vlna byla ještě daleko a najednou se přede mnou začala zvedat. Byla větší a větší a vysoká a já jsem spanikařil, otočil jsem se a utíkal jsem zpátky, jenomže jsem podcenil svoje fyzické síly. Ta vlna mě doběhla, semlela, válela mě po tom písku a tlačila mě na ten břeh. Asi vzpomínám jenom na to, jak jsem měl nataženou ruku a křičel jsem pomoc, pomoc, pomoc. A ta vlna se potom vrátila zpátky a vedle mě stál můj kamarád a říká, co řveš, jak staň. Já jsem vám byl ošmirglovaný tím pískem, já nevím, jestli jste to někdy zažili, ale přál bych vám to, že opravdu jsem byl vyléčený z toho jít do těch vln po druhé. A pak jsem si říkal, že jsi čučkař, to přece bys měl, když tam plave tolik lidí, to bys měl dokázat taky, když oni se tam dostali na ty vlny a plavou si tam v pohodě, tak proč ne ty? A tak jsem si říkal, no, asi jsem udělal nějakou dietetickou chybu a ten kamarád, který byl vedle mě, říká, no, to musíš žít proti té vlně a až ona se zvedne do té největší výšky, tak musíš do ní jako vstoupit. Zažili jste to někdo, takovou zkušenost? Nesmíš se bát, musíš jít proti té vlně. No, dovedete si představit ten můj pocit, když se ta vlna začala zvedat a to byla masa vody a já jsem si říkal, no, on je zkušený, já mu musím věřit. A tak když ta stěna byla těsně přede mnou, tak jsem udělal krok dopředu. A víte, co se stalo? Najednou jsem stál po kotníky ve vodě. Ta vlna se převalila a byla za mnou. A já jsem si říkal, aha, já se nesmím bát, já musím jít do těch vln. A tak někdy mám ten pocit v našem duchovním životě, že se před námi staví stěna z těch okolností života, které jsem zmiňoval, a ve chvíli, kdy ta úzkost sevře to srdce, tak se otočíme a chceme utíkat pryč a volat Pane Ježíši pomoc a ta vlna nás semele. Ale Boží slovo říká, vaše srdce, ať se nechvěje úzkosti. Věříte v Boha? Věřte ve mně. A tam dál potom pokračuje to Ježíšovo kázání. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo a když odejdu, opět přijdu, vezmu vás k sobě. Ježíš dává zaslíbení, že nemusíme se děsit z úzkostí, ale máme věřit, důvěřovat Bohu. A to jsem se snažil v tom dětském příběhu také zdůraznit.
že tady je někdo, kdo říká i uprostřed těch zlých okolností života, jsou tady slova naděje, slova povzbuzení. A my najednou zjistíme, že když jdeme s Ježíšem do té zdi okolností časného života, že oni se někde za námi ztratí. Není to jednoduché. Není to jednoduché. Ale nikdo, ani Pán Ježíš za mě nemůže udělat ten krok dopředu. Znáte ten příběh z toho, jak šli ti Izraelité přes ten Jordán a stojí a co teď, že? Nebo přes to Rudé moře. A Pán Bůh říká Mojžíšovi, no tak jděte přece. Jo? Ten krok musí udělat každý z nás sám. A to musí si také rozmyslet, zda ten krok chce udělat ve své síle a pak se nechat ošmirglovat, a nebo jestli půjdeme s tím, že se budeme držet Ježíšových zaslíbení. Jedni manželé v postním věku svého života dostali poprvé do ruky Bibli, čtou ji, a po několika dnech čtení ten muž říká té své ženě: ženo, jestli má ta kniha pravdu, tak jsme ztraceni. A pak čtou dál a po pár dalších stranách, listech, dnech čtení Bible, ten muž říká té svojí ženě: ženo, jestli má ta kniha pravdu, tak máme naději. Máme naději. A ten příběh ilustrační vypráví dál, že oni nepřestali číst tu Bibli, a když se dostali až na konec Bible, tak ten muž říká té svojí ženě: ženo, jestli má ta kniha pravdu, tak jsme zachráněni. A toto bych chtěl vložit do vaší mysli dneska. Ne proto, že bychom byli takoví dobří, že můžeme do těch vln vstoupit, ale protože Ježíš chce být s námi po všechny dny až do konce našeho života. Ano, Ježíš říká, jako bylo za dnu Noé, tak bude těsně před mým druhým příchodem. S tím musíte počítat. Z toho nejde vystoupit. Tomu nemůžete uhnout. Na světě soužení míti budete. Epištola Jana, 2. kapitola, verš 1. až 3. říká: Jaroslave, měl bys žít v souladu s Božím slovem. Neměl bys hřešit. Měl bys být statečným bojovníkem za Boží pravdu. Ale kdyby se stalo, že se budeš kutálet tam po tom písku a odírat se v tom slova smyslu, jak to myslím jako příměr, pak nesoufej, nejsi ztracený, to není konec. Ty musíš vstát a znovu jít a musíš vítězit, protože já jsem ten, který pro tebe udělal všechno, abys i kdyby si zřešil, měl znovu naději. Bratři a sestry, je-li tu mezi vámi někdo takový jako já a cítíte úzkost z toho, že nejste tak dokonalí, jak byste si přáli, jak byste chtěli v té nejlepší své vůli. Jestli je tady mezi vámi někdo, kdo zažívá i tu úzkost z toho pohledu nejenom kolem, ale do sebe,
pak vám chci říct, máte naději. Máte naději, protože když si otevřeme Jeremiášovo proroctví 31. kapitolu, verš 3, jsme ujišťováni, že Bůh, Hospodin nás miluje jak? Znáte písmáci ten verš? Nevím, jestli náhodou tady není. Milováním věčným miluji tě a proto ustavičně ti činím milosrdenství. To jsou slova našeho Boha, Pána a krále našeho života, Hospodina. Jeho milosrdenství je věčné, říká žalmista David. A proto chtěl bych, abyste odcházeli z dnešní naší pobožnosti v tom, aby ve vašem srdíčku vítězila nad úzkostí ta Ježíšova naděje, kterou nám dává. Tak Bůh miloval svět, že syna svého jednorozeného dal, aby některé překlady říkají, žádný, kdo v něho věří, nezahynul. Kralický překlad, klasika, na které jsem byl vychován, aby každý, kdo v něho uvěří, nezahynul, ale měl život věčný. Okolnosti našeho života nám dávají nejenom informace, že kolem nás je mnoho zla, ale že tu je i naděje. A na základě tohoto posledního vyjádření Bible chci říct, že Boží slovo, to, které také patří do těch našich okolností života, říká, že máme a můžeme mít jistotu spasení. Rozumíte mi? Tam v Božím slově se dočtete o tom, že Bůh neříká, já možná tomu, kdo uvěří v Ježíše Krista, dám život, možná. Říká, kdo věří v něho, nezahyne, ale bude žít věčně. Ježíš to byl, který říká, já jsem ta cesta, pravda i život a kdo věří ve mě, i kdyby pro časnost zemřel, živ bude. Bude, ne možná. To je vyjádření jistoty. A já jsem si dovolil vás odkázat, možná všechny ty místa číst nebudu, Evangelium Jana v 5. kapitole, potom v 6. kapitole se dočítáme o tom, že Ježíš mnohokrát za své kázání pronesl, že chce, abychom měli jistotu spasení. Že chce, aby jsme neměli strach a neumírali obavami a úzkostí. A vracím se k té úvodní myšlence, kterou jsem četl v tom základním verši. Vaše srdce, ať se nechvěje úzkostí. Věříte v Boha i ve mně věřte. Nás nemůže, jak říká epištola Římanům 8. kapitola, verše 35, 37 a 39, nic odloučit od lásky Kristovi. Nic. Nemůže být žádná ta hrůza, kterou tady prorokují mnozí politici, mnozí profesionální odborníci na energie, na hospodářství, kdy se mluví nejenom o krizi, ale o katastrofě. Dokonce náš pan ministr spravedlnosti neváhal použít slovo revoluce. Ať je to tak, či onak. Nic z toho nás nemůže odloučit od Boha. Jedině jsme to my sami, kteří bychom se od něho vzdálili.
A ani tehdy ještě není vše prohráno. Adam s Evou se schovávali, protože cítili se být nazí před svým stvořitelem. A přesto přichází do jejich blízkosti Hospodin a říká: Adame, kde jsi? Vidíte, jak obrací pozornost Adama ne k tomu, co je kolem, ale co je vevnitř. A říká: milováním věčným tě miluji a já ti nabízím své milosrdenství, i když jsi chyboval. Já jsem naplánoval cestu mého jediného syna na tuto zem, aby každý, kdo v něho uvěří, nezahynul, ale měl život věčný. V listu Židům je poslední myšlenka, kterou ve 12. kapitole můžete číst pod veršem prvním. Již bych chtěl v závěru vám všem položit na srdce. Tam apoštol Pavel píše: my všichni obklopeni takovým zástupem svědků, konečně, to dodávám já, odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. On to byl, který místo radosti, jež se mu nabízela, podstoupil kříž a nedbaje na potupu usedl po pravici Božího trůnu. Vytrvejme i v těch okolnostech, které nejsou dnes zrovna nejlepší. Vytrvejme v běhu, který jsme započali, jak říká apoštol Pavel, s pohledem upřeným na Ježíše. Jeden zážitek ještě nakonec, který zůstal v mojí mysli zapsaný dodnes. Byl jsem na Newbold a měl jsem tam povinnost se naučit komunikovat v angličtině. A když jsme se vraceli, tak jsem jel autem, které mi svěřil můj spolužák z Ukrajiny, a říká: Jaroslave, ty jedeš do Česka, tam přijede můj brácha, vyzvedne si to auto, on by si ho nemohl dovolit koupit tam u vás. A já říkám: já rád řídím, tak rád ti to převezu. Ale původně jsem měl naplánované, že pojedu se svým švagrem, který mě tam přijel taky autem navštívit. A tak jsme se vraceli dvěma autama, a když jsme přejeli ten kanál tam tím trajektem, tak jsme na silnici uviděli šipky Praha a Paříž. A teď u té Paříže to bylo pár kilometrů. Já říkám: člověče, ještě nikdy jsem nebyl v Paříži, jedeme tam. A tak slovo dalo slovo a místo na Prahu jsme jeli do Paříže. No, ze začátku to vypadalo snadně, celkem široká cesta, ale pak se ten náš pruh začal dělit na dva pruhy, tři pruhy, čtyři pruhy a na druhé straně další čtyři pruhy, aut přibývalo. A já jsem se pořád jenom díval, jestli ten můj švagr jede za mnou, protože kdyby jsme se rozdělili, tak jsme ztraceni. Tak potom jsme se nasunuli ke kraji a tam u jedné benzínky jsme zůstali stát a říkáme: to nemá cenu vjet do té Paříže, tak se už nenajdeme a bude to ztracené. A tak jsme se domluvili, že auto necháme tam a po Paříži jsme pochodili pěšky a místní dopravou. No jo, jenomže přijet do Paříže bylo snadné, ale dostat se ven a na tu výpadovku na Prahu, to nebylo tak snadné.
Sice jsme měli mapu a věděli jsme, jak by jsme mohli projet, ale na té mapě nebylo napsané, kde je jednosměrka, kde je zákaz vjezdu, kde opravují silnici, že? Tak nám ta mapa byla celkem tak málo užitečná. A když tak nad tím dumáme, tak jsem viděl, jak do kamionu, který tam stál, takový obrovský kamion, jaký jsem dlouho neviděl, řidič. A říkám, naše záchrana, běžím se zeptat, jak se dostaneme na výpadovku na Prahu. No a ten řidič už vylezl do toho kokpitu, stáhl okýnko a já mu svoji nově nabitou angličtinou se snažím vysvětlit, že bych potřeboval poradit, jak se dostanu na výpadovku směrem Česká republika, že? On mi taky něco švitořil, pravděpodobně to taky nebyl Angličan a jeho angličtina byla asi stejná jako ta moje, takže jsme se moc nemohli domluvit, že? A mezi jiným já jsem použil slovo Praha. A on říkal, o, Praha, jako Prah. Teď se zamyslel a říká, follow me. To jsem náhodou uměl, protože to bylo v Curychu, myslím, jako heslo kongresu mládeže, že follow me, následuj mě. Tak jsem mu rozuměl a on nastartoval auto a začal se rozjíždět. A já letím ke svému autu, Milanovi do okýnka jsem jenom zavolal, prosím tě, jeď za mnou. A on říká, co je, jak to, neptej se, jeď za mnou. Už to říkal česky, follow me. A teď vidím, jak on už najíždí s tím kamionem, který měl vzadu takovou žlutou plachtu, která byla jak zářící sluníčko. Přijel k té silnici, tam nepřetržitý proud aut, které nás míjeli. A on jenom přibrzdil a pak strčil ten čumák toho svého kamionu do té silnice. Všichni zastavili, že? A on tam najel a rozjel se. Já jsem byl za ním, že? Pár centimetrů za ním už jeli ti, co museli zastavit, že? A já jsem viděl, jak ten kamion se vzdaluje. A říkám, no jo, a za chvíli, i když má tu žlutou plachtu, ho nebudu vidět. A tak jsem se rozhodl, že udělám to, co on. Sunul jsem čumák svého auta do toho, ti zastavili, troubili, klepali si na hlavu a já jsem říkal, mně to je jedno, já musím jet za tím kamionem, protože když ho ztratím z dohledu, tak je to v háji. A jel jsem za ním. Milan ten to pochopil, ten nenechal ani centimetr za mnou volna a hned se tam vpasoval taky. A tak jsme jenom vyhlíželi, když ta plachta jela doprava, tak my už jsme se tlačili taky doprava, když doleva, tak zase za ním. A mezi námi bylo sice pár aut a my jsme se snažili je předjíždět. A pak jsme najednou vyjeli z města a tam kamion zastavil. A my jsme ho dojeli, všechny ostatní auta ho předjeli a on z toho okýnka říká Prah, jako ukazuje, že tam byla cesta na Prahu. Já jsem stačil říct thank you a on už zase nastartoval a sjížděl zpátky do toho města. Možná, že si zajel jenom kvůli mně. A já vám chci říct, že toto mám ve své mysli, když čtu to je ten list Židům, tam tu 12. kapitolu. Odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás snadno přichytí. Vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše. Jestliže dnes a denně budeme hledět na Pána Ježíše hned z rána a pak i v každé chvíli, kdy se nám sevře srdíčko úzkosti, pak máme naději. A když se budeme pevně držet vírou Ježíšových zaslíbení, můžeme mít jistotu spasení. Ne proto, že bych byl tak dobrý, ne proto, že bych byl odvážný se postavit té zdi
těch okolností mého života, ale protože Ježíš je se mnou. Kéž vám v tom i Pán Bůh požehná. Amen. Chci poděkovat Pánu Bohu za to, že jsme si mohli vyslechnout kázání, které nám mohlo zahnat naši úzkost, ale není toto kázání, které zahání naši úzkost, ale to kázání poukazuje na toho, který tu úzkost zahání. Kéž bychom se všichni k němu přimkli. My si na závěr této bohoslužby chceme zaspívat a chceme zpívat k oslavě Božího jména. Budeme zpívat píseň číslo 183 a o modlitbu prosím bratra Šlosárka.
Náš dobrý nebeský Otče, Pane a Bože náš, Hospodine, stojíme před Tebou jako Tvé děti. Děti milující svého Otce, děti poslouchající Tebe a někdy také zlobící. Stojíme před Tebou jako ti, kteří čtou Tvé slovo a důvěřují a věří mu, ale Pane, někdy se to naše srdíčko sevře úzkostí a Ty to víš a Ty to vidíš, Ty nám rozumíš. Ty jsi ústy Pána Ježíše nám řekl, že až se toto všechno začne dít, co vidíme, čeho jsme svědky, co prožíváme, že máme obrátit svoji tvář vzhůru k Ježíši, že máme se napřímit, protože ty okolnosti života nás kolikrát tlačí k zemi v obavách i při pohledu do toho svého duchovního zrcadla si kladem otázku, jestli i s námi počítáš pro své království. A ty si nechal napsat, že nejenom můžeme žít v naději, ale že můžeme mít jistotu, pokud se budeme držet toho, který je životem, cestou i pravdou, že ty nás neopustíš a tvé milosrdenství nás bude provázet po všechny dny našeho života. Pane, my někdy počítáme, kdy už ten Ježíš přijde a zapomínáme počítat s tím, že on přijde ve chvíli, kdy třeba náš časný život ukončíš, protože to první, co uvidíme po svém ukončení časného života, bude přicházející Ježíš. Ano, uvědomujeme si, v jaké době žijeme, ale uvědomujeme si také, že potřebujeme pod tvým vlivem a tvým vedením se podívat čestně, objektivně do svého nitra a tam postavit trůn svému spasiteli, Pánu Ježíši, aby on náš život sklidnil, přinesl mu pokoj, pokoj, který tento svět nemůže dát, pokoj Ježíšův. A my mohli čestně tváří i těm okolnostem být těmi, které jiné budeme pozývat k tomuto pokoji, Ježíšovu pokoji. A tak v této chvíli prosím nejen za sebe, ale za nás všechny, za tento sbor, za každého bratra a sestru tohoto sborového společenství, aby si i jemu každému požehnal v jeho životě. Učiň to, aby i z tohoto místa tvého domu šlo požehnání všude kolem nás, kde je ta obava, strach a hledání cesty. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen.